Tohle je ono. Ale tohle bylo špatně. Tam jsem měl jít dřív doleva. Každopádně dokončíme trénink, to je jasný. I když čas není dobrý, furt je jako lepší než jeho, ale... Jeden a půl, to není zase až tak špatný. Ale tuhle tu cestu ještě piluju, jo, jako... Tady si nevěřím. Ale jako 1,5 vteřiny, když bych ten zbytek dal dobře, s tím jsem ochotný žít, jo, i když jsem dokázal 2,2. S tím jsem ochotný žít. Co mě trošku víc trápí, že mám stan po pravé straně, mám ho mít po levý a o větší kus. Ale jsem hodně těsno u toho stanu. Mohlo by to teoreticky být OK. Bohužel tahle cesta se tak strašně špatně mapuje. A měří, co je vůbec rychlejší, že nedokážu říct, takže prostě budeme dělat metodu pokus omyl, zkoušet. Teď se potřebuji trošku soustředit na náročnou cestu lesem, takže dočtu až za chvíli, zatím povídejte. Ano, a už mi to týpek píše, že si myslí, že jde blbě, no. Snad ho to zatím moc nespomalilo, ale nadějně bych to zrovna neviděl. Uvidíme. Vidíme šutr vlevo. No, ale není to tak špatný, jenom nevím, jestli jsem během té cesty až moc jako neuhejbal, nezmatkoval, no. A mám takový dojem, že... Ale pořád je to zelené! Ester, vydrž! Tentokrát trošku napínavé, protože většinou víme dřív, jestli ten rekord dáme nebo ne. A tady opravdu bude rozhodovat každá desetinka sekundy, každý krůček, každá chybička. Ale víme jedno, naděje tam je, protože pouštění časovače je celkem precizní přesně v době, kdy klikáš na play. A jeho vypínání je, když tě sežere ten cápek, takže... To, co nám to tady ukáže, by měla být odpověď. Takže teď nějaké siselo vzrušení do chatu a běžíme si pro světový rekord, nebo ne? Pojď. Asi ne. What the fuck? Já nevím, jestli jsem to nepauznul moc pozdě, nebo tak, nebo moc brzy, nebo pak ten závěr. Tohle je nepříjemné. My nevíme, počkat. My se podíváme, my máme do 6.06 určitě. A my se podíváme, kolik má týpek. On má 6.06.79, 1 vteřina, to nemůže být. Je to tam!